Dandasana. Nachystej si desky nebo složené deky tak, abys byl schopen sedět vzpřímeně. To znamená, aby ti bederní oblast nepadala směrem vzad. Posaď se tak, aby byly podložené sedací kosti, ale stehna už byla mimo podložku. Natáhni nohy, chodidla dej na šířku pánve, malíkové hrany nechej paralelně. S pokrčenými lokty do šířky se opři prsty na rukách vedle boku, nakloň pánev lehce dopředu. Zatlač sedací kosti do podložení a vytáhni se po stranách trupu vzhůru. Protáhni dopředu vnitřní strany chodidel a malíkové hrany stahuj zpět k pasu. Přitlač podkolení a vnitřní stehna silně k zemi. Sroluj ramena dozadu a stáhni lopatky dolů.